una lightning gun. Tak se mu lightning gun. Paradise, profesionální den. Ty máš bombíka? Bombíka? Ne. Bombíka? Bobiku. Mátiku? Mátliku? Viděl jsi to od Gimbalu tu parodii a na tu Pavlovskou akvařila? Jo. Bobík! Já spíš ty soubor nějaký. Mázliku a pak jim ten pes skočil na to auto vodil. Snowboardňáku jsem neviděl. Snowboardňáky jsem neviděl. Držbu. Mám tak trošičku pádovou rychlost. Mám trošičku pádovou rychlůstku. Já už jsem mrací, chvál. Pádovou rychlůstku, jo. Držbu. Ty mi píče píčo. Bo co ty píčo? Problém, vole. Jsme nízko, vole. Já jsem ve 3800, ale jako... Já jsem v 3700. Super, ale jsem poslední. Napíš, že mě to nese. Teď najednou, vždycky ty mě hejtuješ za to, že, že mě zajímá, jak jsem na tom tabulce, a teď když mě to nezajímá, tak to teď má tebe, vole, jdi do prdele. No co bych ti nakomandoval? Ty na to nejde vůbec takticky. Držubu. Já už ty, já ho nedoženu, vole, zase to zasraný bombardér a já ho s lightningem prostě nedoženu. Kluky, no teď bych mohl. Já jsem Vojtu taky s bombardérem nedohnal. Teda když měl teda bombardéra. No a teď ho zabije, vole, tam ten čurák. Já se Spitfirem, letím dolů, on taky. Taková formule. Takový absťák. No no, vole, já neuvidím tuhle ten, tu prd, to co pomohlo, sejm, vole. Oh, damn, giga. Ten čurák ho zabil, vole. K tomuhle videu napíšu, když má smrtonož dobrou náladu. A to se stává málo kdy. Jak to Jím se splněn, super, ani nemám tušení, co jsem udělal. Jiný oblasti, to jsem měl, to jsem ale dostal taky, víš, vole. Erko, brá, umřek, Cože jsi dostal? No taky ten cíl mi se to dostal celý tým. No dobře, já jsem se bál, že tu ničenou krávovinu. Víš, co myslím, ne? Ne. Tak to nechvej. Dělej, natoč to. Já to točím. A ty držubu. Ty jsi to chtěl. A to, takhle jsem to nemyslel, aby se to letadlo už konečně otočilo. Zásah. To na sebe. Proč se mi to laglo? Proč mi to nestřílí? Já jsem nedostal na boj. To prdo, já jsem, o kurva, tak blízko mě jsem. Ale zase něco německého po mně střílí. Na pista. Jedna, dvě, nácek D, nácek si D pro tebe, za blidice. Do prdele, to je debil. A mohl bys umřít? Ne. Je to dietu. Jo, kdo to řekl tohle? To jsi, počkej, to máme z tábora tohleto, a ty jsi tam nebyl, to jsme říkali na táboře. Tohle je z nějakýho, já nevím. To řekl někdo na YouTube, ale už nevím kdo. Já vím, že to jeden týpek řekl u nás na táboře. Já vím, že to je z YouTube, ale kdo to řekl, že tí spoustě lidí to pak nevím. To bylo jak umřete spolu, je to dietní, nebo je to takový říká. Ten čurák mě tady tak honí, co? No, to máš zajímavý život, když povídám. Já jsem začal útočit na Erkobra, co dopadá tak, že Erkobra útočí na mě, vole. Ten toho umí dobře využít. Když drážíš vosu, počítej si řeži a tam mohu. Oh, dobrý, tyhle, já to nevyberu. Přišel jsem o křídlo. Byl zase tak, na jednu ránu, vole. Dám bomby. Čurák prostraný, vole. Já nechci prohrát, ale kluka našeho týmu už je mrtvá. Já už jsem mrtvý taky. Skláněj si víc, čo to je, mrtvá ruka říkáte, a neříká mrtvá. Ruka, já říkám mrtvá ruka, ty kreze.
Počkej, co? Zopakuj mi to, já jsem ti nerozuměl. Tak nic. Řekni, zopakuj mi to, já jsem ti nerozuměl. Tamhle ten člověk mě zabral za něj. V Zimmermanovi. Tam... Ne. Byl. No, povídám. Tam byl takový úsek a tam bylo taky dobrý, jak... Tam takový... Jak se daří nebožce, pane doktore? Jak by se asi mohlo dařit nebožce? Je tuhá! Mě nedělej, když piju. Dát si vrnám. Nebo hrdý bužec. Na kostele zvoní zvon, seru sereš, sere ohni. Na mou věru, jak tak seru, tak by přišlo na mysl, jak srak kníže přemyslí. To je dobrý, to znám tohle. Horší než lihusák je... Trzu bladí do bytu, jo. Nebo co ty vole? Já tady recituju a ty mě takhle přerušíš, to je tak nesluší. Drž hubu a zpívej, jo. Jo, drž hubu a zpívej. Tancuj, tancuj, vykrucej, jo. A ty máš fakt dobrou náladu, co? Jo. To je fajn. A to se vypadí. Měl bych jí mít častěji, co? No to teda. Jinak je to s tebou už nevydrží, když máš blbou náladu. Nic proti. No hate. Hashtag no hate, vole. Bacha na hashtag, jo. Hashtag. Hashtag. Když řekneš hashtag, tak si představím Indiana, vole, a hashtag, vole. Proč Indiana, vole? Řekneš hashtag, tak si představím to Indiana s tím perem, ale vy. S perem na hlavě. Indiana, proč Indiana, vole? Máme, ne, nemáme oba na stejný hashtag. Dříve existovali na této planetě Májové, dneska hashtagové. kam se hrabou ilumináti, my máme novou společnost. Hashtagové. My ovládneme celý svět pomocí hashtagů. Hashtag hajt do chatu, prosil bych. To je debil. To je takový debil. Napište, kdo to dokoukal až sem, napište hashtag hashtagové. Já umřel. To bylo rychlý. To bylo rychlý. Vidíte to, založím novou společnost hashtagů, novou civilizaci. Oni mi neustřeli křílo do toho svině. Hashtag army na ně. Ty čurák, vole. Co jsi zahodil, ty vole, myš? Flešku. Aha, kurak fleška je malá. No ano, je malá, já mám jenom 4 jídla, vole. Já mám 32, mě zase nefunguje. A mám byt, a já mám zase 500 giga disk, vole. Ten já tady mám taky ve skříni, taky nefunguje. A je něco, co ti funguje? Tak právě jsi mi zničil tu dobrou náladu, díky moc. Protože ti nefunguje ani prostata nic, jo. To s tebou nebudu rozebírat, funkčnost mý prostaty. Jsem schopný s tebou probírat hodně věcí, ale prostatu, to se na mě nezlo. Mě to zase hulí. Já? Jo, to počkej takhle. Ty hashtagu jeden, ty se nezdáš. Já nemůžu s váta zároveň hrát. Já nemůžu. Ale můžeš u toho sedát. Taky se to rýmuje. Já tady brčím. Tohle, když, jestli se dostane na YouTube, ty vole. Hashtag hej. Hej? Tašťák. Já před to video budu muset dát, že jsme nic neulili ani nepili, po nám jinak neulili. Tašťák, hej.
já tady brečím, ty vole. Počkej. Ježišmarja, ty krávo. V tomhle horku, ty vole, se s osma, to je nebezpečný. Já ještě, že jsem to teď nenatáčil, ty vole. Ticho. Radši. Radši ticho, ty tašťáku. Taková slatička. Ty jsi krutý. Brrrr. Proč mluvím jak totální teplouši? Já nemluvím jako teplouš, ty mluvíš jako teplouš. Ale mě to jde líp. Ano, tohle to vykazuje. Proč mám jenom asistán? Co se mám udusil vlastníma slinama, vol? On se zadusil vlastníma slinama? No co jsi s nima prováděl? Ne, už budu normální. Ano, to bys nehodilo, jako zase to s tou dobrou náladou nepřeháně, jo. A nebo ne, já budu teploučký Franta, co má rád teplo, a svýho Trabanta, a budu se tam doma, no to je fakláda, držím si jí v ruce, čekám na kamaráda, pohodlnej můj obýváček. A kdo to zvládnu zkouknout, tak se hem napište do chatu hashtag smrtonoše teplouš. Půl nevidíka chňás, sapach stříká rov, pohoda klídek, masturbáro, nejspíš jsem jen teploučkej. Dobře, změňte to a napište tam smrtonoše ultra gay, hashtag smrtonoše ultra gay. Přestaň. Ty bys tohle nezvládl, co? Co, napsat ti to do toho? Ne. Teplej mod activate, tak se předveď. Udělej to líp jak já, schválně, udělej. Ne. No tak, teď je sranda, tak nekaž to. Ne, no co ty vole? Prosím. Ne, jo, no, dobré. Na mě nesmí spěchat, no. No vůbec prostě, to se nesluší tohleto. Do prdele, upadlo mi křídlo, vole, čo? Slyším v tom teplýho Zemana, hele. Ale taky dobrý. Cože? Pana, s tím výhradně nasouhat, něco mu upadlo. Podívejte se, pane redaktore. Podívejte se, pane redaktore, já se tak letím v čelu a najednou mi upadnou obě dvě křídla. Musíte mi to nějak... A teď jsem mrtvej. Můžete mi to nějak vysvětlit? Tak na to si dám ještě jednu. Tak prosil bych do mýho atomového bunkru ještě pár milionů litrů becherovky. A tohle bylo dobrý, tohle se ti povedlo. Tím se dá přežít úplně všechno. Uděláme opilej mod activated, jo? Ty se v tom vůbec nevyznáš. Neumíš já teploušku. Neumíš já možnou. A teď si přijde máma k pozoru. Tak nevím, jaký tenhle požralý hlas vysvětlím, až mi otevře dveře a koupne na mě takovým s tím svým what the fuck výrazem. Já fakt nevím. Mně se to taky začalo lagovat do prdele. Do prdele. A už jsem to A mně se to lagovat přestalo. No to je paráda. Mám 2 kg, mám. Tady má někdo 13 kg, what the fuck? 13 kg? To vymlátil půlku jejich týmu, ty vole. Prostě vystoupil z toho letadla za baseballu. Nebo spíš celý, když jsou týmy pod kolika. Jo, jenomže v tom, každý ten hráč má aspoň 4 letadla, ale že to... Se ti trošku sekli ve výpočtu, ty vole. A právě dělám vývěrky někde u Andělíčku za rukama, protože Rusák přešel svojí vodkou, ale udělal japa. Jsem mrtvej, ty vole. To je takovej kokot tohleto. Ale to by požrali moc nejde, koukám. Dělej. Ty bych tu mluvil, možná, ale ty nemluvíš, ty děláš zvuky, ty vole. Ty už jsi na úrovni Lachtana, prostě jenom. Musíš tleskat jako Lachtan.
Laktáň, laktáň, laktáň. Tohle byl vorvaň, ty vole. Tohle byl vorvaň, vole. Takhle smrká kachna, piču. Opravdu si vysunul to kolečko, než jsi umřel? Já vysunul kolečko? Jo, míří přímo do země, když vysune to kolečko na přesání. Počkej, já omylem vymáčknu G a ne J, vole, jsem chtěl katapultovat. Ty katapultuju se, ne, ser na to, vytáhnu kolečko a pak si katapultuju. To prděl. Ty tam nebyl asi bitvu? To si píš, my už jsme to dohráli. Rusák, no pak to dej to. Ne, to mi nejde. Da, mně to jde. Tobě, že to jde? Ty nejsi dobrý Ruska. To by se sadil. Teď děláš dobrýho požralýho, ale jestli chceš Rusáka, tak to ti nejde. Ne, dobrý, už přestanu dát přízvuky, jo. A proč? Teď právě mám na seznamě bramboru v držce. Takový čurák. Ne čurák, brambora. No pojďte, by nám tady tu, to určitě kazil tu zábavu naší, jo. A no, bych se mu ledil. Byste se hádali a nakonec byste po sobě stříleli a bych stejně umřel. A já jsem taky umřel. Já si ten mikrofon dal trošku blíž k drsce. To mě napadlo brzo, ty vole. Už bych mohl vědět. Teď zjistíme, že v tom videu nebudeš vůbec slyšet. No to by mě nasralo nejvíc. No. Počkej, tady můžu activate order, what the fuck is this? What the fuck is this? Ale to dělat nebudu, protože jsme dohráli, jo. Já si pustím nějaký svoje video, abych se ujistil, že tam zvuk je. Protože jestli ne, tak rage mode activate za 3, 2. Ty se fakt teprve teď ujistuješ, jako, počkej, jako video, který jsi už vydal. Ne, já to teďka natáčím a teďka to mám rozdělit na několik částí. Takhle, sorry, promiň, neřuj na mě, neřuj na mě. Nemať mě. Nejasně. Nejasně. Tak jsem mu... Lightning. Drž hubu. To je blbý tohle. Ty tam nejsi slyšet? Ne! To je blbý! To si náš prdel. Já tady dělám tu zábavu a já tady nejsem slyšet? Really giga? Mně se chce zároveň smát a zároveň ne. Mně se chce brečet, ty vole! Takhle to dopadá, když mám dobrou náladu, všechno se posere. A máte špatnou náladu, tak se na to vykašli, nebude prostě video, tohle je náš jako privádio, tohle je tak... Cože je to privádium, nebo co to je? Ještě privádium, takže je to náš soukromá zabavička. Potichu, prosím. To s tebou nebudu rozebírat. Tady jsem slyšet. Odin. Tak někde jsem, někde nejsem. Tak počkej, tak, já hned přijdu. Tak prostě uvidíte se střih toho, co se neposralo, no. Mluví, kolik toho bude. Já už na všechno, ale. Už jsem připravený na všechno. Já ti řeknu, že nejsi. Mě už nic překvapit nemůže. Bo co? Tak mě překvap. Může to být dobrý nebo špatný. Zkus mě překvapit. A že to bude špatný. Já přemýšlím jak. Jak bych tě mohl překvapit? Vím, jak bych tě mohl překvapit. Zase, když už to vím, jak bys mě mohl překvapit, tak by se mě s tím nepřekvapil, takže ne. Překvapím tě tím, že nic neřeknu a tím tě překvapím? Ne. Počkej. Že je překvapení, když něco řeknu, ale když to neřeknu, tak to překvapení není a proč to vůbec říkat, když je to blbost. Jo. Matisku, zalez a zpěte. Zalez do svý díru. Cože?
Držte tam hubu. A to jsem neměl v plánu. Vylítlo samo. No dobrý, tak klidně překvap, nějak. Klidně, klidně špatně, dělej. A musíš něco říct, nesmíš mlčet. Ale já nevím, co mám říkat, kluve, jak tě mám překvapit. Nebo... Tak co by mě naštvalo? Hodně. Takže jsem si přidal tvůj holku do přátel? Tak mrtvej čuráku. To nebylo tak těžký. Dnes, a teďka zkus mě nasrat, ale. Mám dobrou náladu, zkus mě nasrat. Božu. Ale jde to vystříhení. A to tam nechám, kámo, to tam nechám. To je fajn, to jako fakt? Když jsem jí řekl, že si píšu s Mertem, tak mi řekla, co, s jakým nerdem? To už mi nelichotí. Tak ona nezná moje příjmení, ne? Nebo zná? No, neznala, ale jako když mi řekla, co, jaký nerd? Držu bu, vole. Hele, ale neměl si nahoru nasírat s tím. Ty si řekl jedno slovo, no, jednu větu a já jsem ti to dal do sežera, takže ty se zase snaž ty, jo? Rozdupu ti počítač. Myslíš ten zasranej krám za 16 litrů, který nefunguje, posluš si, máš moje zvolení. Prdele, to fungovalo trochu jinak, než jsem doufal. Umřeš! To taky nefunguje. Každé jedno umře. Dřív nebo zjistí, a to mi nasrálo, kurva! A co mě na to má nasrát? Já nevím. Za 85 let mě to bude trápit, ale teď. Mě už to se tady za takovou dobu trápit nebude. Nebudu moc. Cože, proč? Nebudu. Jo takhle. Tak v 80. Jo takhle. No, tak to mě bude trápit trošku dřív. No. Cože. Ale doufám v to, že ne. Ty už to máš takhle jako naplánovaný, jo? Uď. On se mě opravdu lehce dotknul křídlem a ono mi to křídlo upadlo. No tak. Asi ten se při... Asistanc. Pořád se ti nepodařilo mě nasrat. Jo. To jsme hráli, když jsme byli malí, to by se to nikdy nedařilo. Nabaž se v tom. Tak se snáš, dělej. Ty vždycky nasraš mě. Dělej ty hashtagu. Jsi kurva hashtag, tak se snaž. Nebo tě vyčlením z klubu. Já nevím. Mně se tě nepodaří nasrát, když máš dobrou náladu. Kámo, ty mě sereš každý den. No právě, ale to nemáš nejde, dobrou náladu. Jo? Co? Ale to nemáš dobrou náladu. Ale to mě nasere, i když dejcháš, vole, to není tak těžký. No právě, a teď už... Nasralo tě to, ne, škoda. Ne, trošku mě to znechutilo. Když se to znechutilo, rovná se, nasralo tě to. Ne. To prdele, někdo mi napsal. Nevím, kde mám mobil, ne. Já jdu psát na Facebook. Okay. Teď seru na řízení letadla, bo, ale leď si. Jdu psát na Facebook, cítím se smutně. Nepatří mezi hashtagy. Kamo, jestli někdy objeví mimozemský šroub... Mimozemský šroub, vole. Mimozemský život, tak je pojmenuju hashtagu. Protože je to cool. Hashtag, vole. Tašťák. Tašťák, vole. Hele, mám za prdeli letadlo. Nic za prdeli letadlo. Nemusím to říkat, jo, mám v prdeli ocas. Takový ty, mám v prdeli ocas. Kdo ti napsal? Co? Za co jsi se ptal? Cože? Co Ignore level on the... Co jsi říkal? Co jsem chtěl říct Vojta, ten ignoruje stejně. Co jsi říkal? Kdo ti napsal? A toho ty... spolužák, toho neznáš. Nebo taky to se jmenuje prostě, Ondra. Že ne. Cože?
Frost to není, co? Ne, s tím se nepíšu. Jsem slyšel, že je to parachrant. No, nepovídej. Ne, ne, no, to slyšel jsem to od tebe. OK. Musíš ale 3x-ka. Natočím video, xxx. Ne, to si někdo vyloží špatně, napíšu tam yyy. Dobře, že to má ještě další část. Pokračování. To takový to, co je vystřihnutý na konci. Takový to kdy. Já budu muset jít plinkat, to se mi nelíbí. Aha, a já ne. Nabíjej, nabíjej, nabíjej. Pak mi kus křídla chybí. Nechybí. Takže už teď hned musíš jít? Za chvilku. Jo, za chvilku. Tak to budu muset nějak inteligentně se stříhat, aby mě potom lidi nehejtili. Což nepůjde při množství z těch slov, co jsem tady řekl. Nic na tom. A zítra tady nebudu, takže... Já potom. Babič. Oh, dejím sám. Ale je tam bazen. Oh, dejím sám, u nás doma taky. A máme to tam pořád. To se nemá čo vytahovat. Na demo fakt ne. Mám za prdělí 3 letadla a to se vyplatí ho. Tak ať ti do tebe nezasunu. No, dobře, jsem mrtvý. Zasunu. Tvoje letadlo už není pane. To je debil. A se stříhej to nějak bez těch jmen a tak, víš co? Úplně vystříhnu, já tam nechám jenom ty naše úlety. Jo, to je. Zapomněli jsme zmínit erekci na slunci, kaďaňana. Tak jako nesmíš jít spát, udělej, že spíš. Udělej, že spíš. Prostě profesionál, udělej. On ještě není ani 11, ne? Ještě docela brzo na mě. Vstávám 6. Cože? Vstávám 6, což je ještě poměrně dobrý na to, že občas vstávám. Magore, a když já taky budu muset stávat brzo, my máme státou práci. My stáváme taky u bobičky, my budeme nasazovat futra. Cože budete, co? Nasazovat futra. Jo, tak to my budeme měnit blok u kuchyňský linky, my to máme trochu jednodušší. Tak je tam bazén, co budu dělat já? Nasazovat futra. Do prdele, tady je voda, kurva. Critical hit, critical shit. Critical hitiše. Já jsem mu dal kritický štít a furt letí. Kritiše hitiše. Jako docela chile. Mě za tebou, já. Neříkej mi, že prohrajem, neříkej mi, že prohrajem. No je to možný, protože a je jeden rusák mrtvej. Ty taky. Protože jsem umřel, mám. Já jsem umřel. Takže já se s váma loučím, mý drahý. Ale. Hashtagové. Uvidíme se zase někdy u další schůzky hashtagu. Kdo to dokoukal až sem, tak opět, jak jsem to říkal, hashtag hashtagové prostě. A ty si to nějak dolíte, já jdu spát. No, no, tak čo. Ale v téhle dobrý náladě bych měl někdy pokračovat. No, co teda? Tohle vystřihnu. Tohle vystřihni, ano. Mně nedošlo, že to furt natáčíš. Kámo, já takový kouzlo střihnu, to jsi neviděl. Tak, železo s vámi lidi a čau. Ahoj.